Hello everyone, welcome for the third scenario of the Gen Zizka campaign, the Iron Lords, on hard difficulty. Let's go, there should be no achievement in this scenario, but it should be a very cool since I enjoyed this campaign so far. Despite my skill as a commander, I cannot say that I am a great man, but I was fortunate to be alive at the same time as one. And even luckier to join his ranks. That man was the reformer, Jan Hus. Hus saw through the hypocrisies of our leaders and criticized them openly. The clergy and nobility, he said, exploited the common folk and denied them the wine in the holy act of communion. He was fearless, and the Pope was terrified of him. Hus was charged with heresy, and the Holy Roman Emperor Sigismund pledged him safe passage to Constance to defend himself. But the foul knave reneged on his word and handed Hus over for execution. Resolute to the last, Hus remained true to his cause, even as the flames took him. The tidings of Hus's brutal end sent Bohemia into a frenzy. With unbridled rage, we Hussites stormed the town hall in Prague and hurled royalist officials through its windows. Powerless to contain the chaos, King Wenceslaus died of shock, causing the hated Sigismund to lay claim to the throne. Now, as we prepare for all-out war, some Hussites have journeyed to the south and rebuilt an abandoned fortress into the citadel of Tabor. I march to join them, but our route is fraught with peril. A league of ruthless noblemen known as the Iron Lords have sworn death to any Hussite that they meet. And most of our army consists of untrained peasants, men, and even some women who have never seen a day of battle. If we are to survive an onslaught of armored knights, these untrained commoners we'll have to turn wagons into weapons and fight in a way never seen before. Oh, wow. So we shall be using the Hussite wagons. Okay, at least 10 units, including 3 Hussite wagons, must reach Tabor. Oh. Zizka is restricted to the castle age and can support a population limit of 150. The Iron Lords prowl to route to Tabor. To preserve the integrity of your force, use dense terrain and elevation advantageously, and fight only when absolutely necessary. Okay, so in the start, we're gonna need to survive our forces in the middle of this forest, and there will be the enemy trying to kill us. Okay, the Taborites have burned most of the nearby stone to build their fortress, but the Shinstone must be soft in the enemy territory. The Hussites are peasants with only rudimentary war materials at their disposal. Plunder enemy armories and estates to acquire more advanced armor and weapons. Interesting. Although Jan Zizka and his Hussites cannot currently recruit knights, the Bohemians can trade powerful hand cannoneers in Gaswich. Sorry. Provide that they can somehow obtain the knowledge of chemistry. Your scouts report, Jan Zizka, Hussite army, one Sion, has just left Pilsen and is marching to reinforce allied fortress of Tabor, 2 Purple, which is located in the east of the map. The Iron Lords frequently have reneged on their peace agreement with Zizka and now score the countryside for him and his army. Their forces of cavalry and infantry block the route to Tabor and defend several states, and armies scattered throughout the map. 3 major enemy fortresses dominate the region. Sedlak for Orange lies to the north and is defended by pikemen, skirmishers, and scorpions. Bzak 5 Blue is situated to the southwest and will field armies of cavalry and mangonels. Parashatisi 6 Yellow towers over the southeast region. Its forces consist of swordsmen, crossbowmen, and rams. Okay. So there will be 3 enemies against us. And at the beginning, we probably gonna have trouble fending off the Iron Lords. Okay. March on the double, Hussites! The Iron Lords are hot on our tail!
Ano, ano pane. Žádáš. Okay, they're gonna appear on our back. You are a raft sailing into a maelstrom, Jano Trotsnova. Vašim službám. Prepare to face the raft. Bojuj s Gradem. Ano, pane, ano, pane. Rozumí. Žádáš. Rozumí, rozumí. Žádáš. Rozumím, ano, pane. Vašim službám. Ano, ano, pane. Rozumím. Ano, pane, rozumím. Bojujme. That's a few units. And it also protects units that are behind it. This bridge is one route to top of the road, but it is heavily guarded. Perhaps you should sneak through the swamps to the southeast instead. Ano, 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 co přikazuješ? Rozumí, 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 žádáš. So, you heretics seek to creep through the marsh like a nest of adders. Ano, pane, rozumí, the Iron Lord's cavalry will rip you out like a clump of reeds. Ano, pane, root and rozumí, žádáš. Steady on, Husay. Rozumí. We have them right where we want them. Close formation and prepare to fire. Do zbraně. Ano, do útoku. Vaším službám. Co přikazuje? Bojujme! Do útoku! Vaším službám. Ano. Do zbraně! Do útoku! Co přikazuje? Bojujme! Vaším službám, jak žádáš. Bojujme! Good. Now I think that we're gonna reach the tower and then we can proceed to the next part of the scenario. That's a beautiful Bohemian castle, by the way. Very well made. Amazing. There'll be a pond to fish. Welcome, Jan Zizka. Our fortress is yours. Just lead us to victory over these predatory noblemen and flush them out of their cold castles. Stavím. Co přikazuješ? K vašim službám. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Your feeble pile of stones ano. Will not save you from the Iron Lords, Jan Zizka. True warriors from real castles now issue forth against you. Oh, they're coming. Co přikazuješ? Vašim službám. Žádáš. Our scouts have mapped the region and located several of the Iron Lord's estates. Our weapons and supplies are few, but perhaps we can seize what we need from our enemies. Ano, pane. Žádáš. Oh, no murder holes. Co přikazuješ? Zdáš Bůh, ano. Pravdu díš. Stavím. Jsem připraven. Co žádáš? Vykonám to. Štěpu dřevo. Ano? Budíš. Ano. Co žádáš?
Robím v dolu. Ano, pravdu díš, čepu dřevo. Vaše žádáš. Ano, ano, rozumím. Žádáš. Ano, stavím. Vaším službám. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Zdaš Bůh. Ano, pravdu, ano, pravdu, ano, budíš. Ano, čepu dřevo. Ano, vaším ano, službám. Ano, ano. Co žádáš? Zdaš Bůh, Štěp dřevo. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co přikazuješ? K vašim službám. OK. Ano, co přikazuješ? Jan Zizka can explore. Oh, we cannot ano. Build a blacksmith. That's pretty bad. K vašim službám. Jsem připravena. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. Žádáš. Ano. Ano. Vykon. Ano. Pravdu díš. Stavím. Ano. Jak žádáš. Bojujme. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano. Jak ano, žádáš. Pane. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Rozumím. Žádáš. Co žádáš? Zdaš Bůh. Štěpu dřevo. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, co přikazuješ? Žádáš. Vaším službám. Rozumím, jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Rozumím. Ano. Zdař Bůh. Stavím. Co přikazuješ? Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Vaším službám, rozumím, ano, pane, ano, pane. Žádáš. Rozumím, žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Peasant arms. Vaším službám. Falter and bow like grass. Ano. For a breeze. But the Iron Lord stand tall like the great oak. Soon like the grass. You shall all be mown. Ano. Jsem připravena. Stavím. Vaším službám. Co žádáš? Robím v dolu. Štěpu dřevo. Robím v dolu. Robím v dolu. Zdaš Bůh. Robím v dolu. Co přikazuješ? Ano. Ano, pan, rozumím, ano, pan, rozumím, ano, pan, rozumím, rozumím, pan, žádáš. Rozumím. Ano, pane. Co
co přikazuje. Rozumím. Vaším službám. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak rozumím. Ano, pane. Rozumím. Rozumím. Žádáš. Co přikazuje. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, vaším službám. Ano. Co přikazuje. Ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Rozumím. Žádáš. Vaším rozumím. Žádáš. Co přikazuje. Vaším službám. Rozumím. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Co přikazuje. Službám. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Ano. Co rozumím, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Jsem připravena. Co žádáš? Nový zvěř. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak rozumím. Žádáš. Vaším služba. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, pane. Vaším žádám. Ano. Jsem připravena. Stavím. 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 Co přikazuješ? Jak ano, žádáš? Pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, jsem připraven. Čepu dřevo. Co přikazuje? Jak žádáš. Ano, jak rozumím. K vaším službám. Co přikazuje? Jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. K vaším rozumím. Službám. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Zdaš Bůh. Stavím. Co přikazuje? Ano, pane. Jak žádáš. K vaším službám. Do zbraně. Ano, rozumím. Vaším ano, pane. Ano, pane. Ano. Jsem připravena. Sbírám. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Rozumím. Pane. Rozumím. Rozumím. Pane. Jak žádáš? Ano, pane. Rozumím. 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 Jak žádáš? Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Ano. Rozumím. Co žádáš? Dobrá, vykonám to. Stavím. Zdař Bůh. Šepu dřevo. Co přikazuje? Rozumím. Jak žádáš. Ano, jak ano, žádáš. Co přikazuje? Rozumím. Ano, rozumím. Bojujme zbraně! Ano, jak žádáš. Do útoku! K vaším službám. Co ano, rozumím. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh, lovím zvěř. Co přikazuješ? Ano. Jak žádáš. Ano, vaším službám. Bojujme. Ano. Do zbraně. Jak žádáš. Rozumím. Přikazuješ. Do útoku. Bojujme. Vaším službám. Do útoku. Do zbraně. Vaším službám. Bojujme. Ano. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Ano. Bojujme. Jsem připravena. Prvbudí. Ano. Vykonám, vykonám to. Zdáš můžeš.
Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Lovím zvěř. Zdař Bůh, co žádáš? Lovím zvěř. Ano, lovím zvěř. We have seized valuable equipment from this arsenal. Arm yourselves, brothers. Rozumíš. OK, chain armor, good. Jak žádáš? You have pilfered some elegant weapons, Jan Žižka. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, vaším službám. Jsem připraven. Zdaš Bůh, ano, vykonám to. Stavím. Co žádáš? Budiš. Stavím. Jsem připravena. Zdaš Bůh, ano. Jsem připravena. Ano. Budiš, vykonám to. Ano. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Vaším službám. Ano, pane. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Robím v dolu. Co přikazuješ? K vašim jak službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. K vašim službám. Bojujme. Co žádáš? Stavím. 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 Co přikazuješ? Ano. Jak rozumím. Ano, pane. K vašim službám. Jak rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Co přikazujeme? Ano, stavím. Ano, ano, pane. Do útoku. Co přikazuješ? K vašim službám. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. K vašim službám. Okay. Great workshop and blacksmith. Ano, do útoku! Bojujme! Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, ano, rozumím. Rozumím. Žádáš. Bojujme! Vaším službám. Ano. Zdař Bůh. Jsem připravena. Stavím. Ano, rozumím. Do útoku. Ano. Do zbraně. Bojujme. We have seized valuable equipment from this arsenal. Bam. Arm yourselves, brothers. Co přikazuješ? Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Ano. Just look at all of these valuable resources, my fighters. Feast your eyes, and then your stomachs. Co žádáš? Stavím. Ano. Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Vaším službám. Jsem připravena. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Stealing supplies. Stavím. Stavím. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Do zbraně. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, do útoku.
přikazuješ? Ano. Vašim službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Žádám. Podajme. Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Stavím. Oh no. Dobím v domu. Žádáš? Zemi. Žádáš. Štěpu dřevo. Ano, štěpu dřevo. Ano. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano. Budíš. Sběrám. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Co žádáš? Co přikazuješ? To besiege our castle? Ano. Such amusement has not regaled the army. Since Hus burned like a sentry's beacon. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano. Do zbraně. Vašim službám. Do útoku. Ano. Do zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Do útoku. Vašim službám. Co přikazuješ? Do útoku. Ano, ano. Bojujme. Do zbraně. Vašim službám. Ano, bojujme. Do zbraně. Do útoku. Vašim službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Jak ano, žádáš? Jsem připravena. Ožu zemi. Ožu zemi. Jsem připraven. Zdařbu novým zvěř. Vašim službám. Do útoku. Bojujme. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Vaším službám. Žádáš. Vaším službám. Rozumím. Bojujme. Ano. Rozumím. Bůh. Ano. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Stařbůh. Štěpu dřevo. Ano. Zdař Bůh. Stavím. Co přikazuješ? Budíš. Stavím. Vaším službám. Ano. Jsem připraven. Co přikazuješ? Rozumím. Jsem připravena. Zdař Bůh, vykonám to. Ano, ano, vykonám to. Pravdu. Vykonám to. Stavím. Pravdu. Vykonám to. Stavím. Vaším službám. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, žádáš.
vašim službám. Jak žádáš. Ano, jak žádáš. K vašim službám. Rozumím. Ano, pane. That's very upset. Oh no. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, jak žádáš. Zbraně. Jsem připraven. Ano, pravdu žíš. Čepu břevo. Ano, kamarádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Bojuj do útoku. Vašim službám. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím. Co žádáš? Šepu dřevo. Zdařbu. Šepu dřevo. Jsem připravena. Šepu dřevo. Stavím. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, do zbraně. Ano. Bojujme. Vaším službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Bojujme. Ano. Oh crap, they're probably using the siege workshop. Zdař Bůh. Jsem připraven. Stavím. Ano. What has it? That the castle in Sedlet lies in ruins. Dřevo. The Stavím. Iron Lord Zadaš. Cannot believe this disgrace. Stavím. Vaším službám. Co přikazuje? Ano, pane. Ano. Vaším službám. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Vaším ano, pane. Rozumím. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Ano, pane. Rozumím. Vaším službám. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Ano, pane. Zdař Bůh. Jsem připraven. Opravuju. Ořu zemi. Co přikazuješ? K vašim ano, službám. Wait, the saddle castle is destroyed. I'm gonna need him. A small bit of reinforcements are to destroy this place right here. Demolishing my new base. Jsem připravena. Ano, ořu zemi. Zdař Bůh, ořu zemi. No wound daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark my words. Jsem připravena. Šepu dřevo. Stavím. Ano, stavím. Vaším žádám. Co žádám? Stavím. Ano, bojujme. Do útoku. K vašim službám. Rozumím. Bojujme. Jak žádáš. Do zbraně. Do útoku. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Co přikazuje? Jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Ano. Vaším službám. Bojujme. Co přikazuje? Vaším službám. Do útoku. Co přikazuje? Ano, pane. Rozumím. Nice. Službám. Oh, and actually I can get this bridge for me. I have the safe passage to the rest of the scenario. Co přikazuje? Žádá. Rozumím. Žádá. Ano. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Vaším ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Jak rozumím. Žádá. Co přikazuje? Ano, pane. Rozumím. Vaším ano, pane. Zbraně. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Co přikazuje? Vaším službám. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Vaším ano, pane. Rozumím. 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 Ano, pane. Jak žádáš. Ano. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak rozumím. Jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Bojujme. Zdař Bůh. Vaším službám. Ano. Rozumím. Jak žádáš. Co žádáš? Stavím.
Rozumíme. Ano. Rozumí. Rozumíme. Vaším službám. Rozumí. Rozumí. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Spojujeme. Co přikazuješ, jak do žádáš? Útoku. Vaším službám, ano. Co přikazuješ? Spojujeme. Ano, spojujeme. Do útoku. Do zbraně. Ano, do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím, ano, žádáš. Ano. Bojujme. Vaším rozumím. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Do útoku. Zdař Bůh. Chytám ryby. Vaším službám. Ano. Ano, pane. Bojujme. Do útoku. Rozumím. Žádáš. Vaším službám. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, jak žádáš. Bojujme. Ano, pane, jak žádáš. Ano, pane, jak žádáš. Ano, jak žádáš. Ano, pane, co přikazuješ? Just look at all of these valuable resources, my fighters. Feast your eyes and then your stomachs. Vaším službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Vaším ano, službám. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Oh, many places here where I can raid. Co přikazuješ? Vaším službám. Bojujme. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, ano, pane. Vaším ano, žádáš. Pane. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, jak rozumíš, žádáš. Rozumím. Ano, jak pane. Žádáš. Vaším rozumím. Žádáš. Rozumíš. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Vaším službám. Co žádáš? Pravdu. Budiš. Stavím. Co přikazuješ? Vaším ano, službám. Pane. Ano, rozumím. Vaším službám. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, vaším rozumím. Službám. Ano, rozumím. Do jak žádáš. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Commoners though we may be, Hussites fight for a cause. Through sanctity and fervor, your villagers will prove hardy in the face of enemy attacks. Oh, amazing. So I can use sanctity and fervor to improve my villager HP and speed. I was gonna help this with... Oh, crap. Vaším službám. Bojujme! Do útoku! Ano, do zbraně! Do útoku! Vaším zbrozám, rozumím! Ano! Ano, pane! Jak žádáš! Rozumím! Jak žádáš! Ano, pane! Rozumím, pane! Ano, pane! Rozumím, pane! Ano, pane! Rozumím! Jak žádáš! Rozumím! Vaším zbrozám! Rozumím! Ano, pane! Rozumím, pane! Rozumím, pane! Ano, ano, pane, rozumím. Ano, pane. K vašim službám, jak ano, žádáš. Ano, co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. K vašim službám. Rozumím. Zbraně. Ano. Bojujme. Vaším službám. Do útoku. Ano. Vaším službám. Bojujme. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, pane. Bojujme. Jak ano, pane. Rozumím. Ano. Jak ano, jak pane. Žádáš. Zdař Bůh.
opravuju. Ano, rozumím, ano. K vašim službám. Ano, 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 rozumím. Co přikazuješ? K vašim službám. Ano, pane, rozumím. Jak rozumíš? Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, rozumím. K vašim službám. Zbraně. Ano, do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane, do zbraně. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Do útoku. Ano, do zbraně. Rozumím, vašim službám. Rozumím, ano, ano, rozumím, rozumím. Vašim službám, ano, ano, rozumím. Zbraně, vašim službám. Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Vašim službám, ano. Rozumím, rozumím, rozumím. Žádáš. Rozumím, žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Zbraně, vašim službám. Ano. Jak ano, já rozumím. Jsem připraven, rovním v dolu. Co přikazuješ? Jak žádá. Ano. Bojuj do zbraně. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Do zbraně. Bojujme. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, rozumím. Do útoku. Ano, rozumím. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. We have seized valuable equipment from this arsenal. Arm yourselves, brothers. Oh, fine. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano. Jak rozumím, ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Do útoku. Rozumím. Ano. Bojujme. Vašim službám. Do zbraně. Ano. Ano, pane. Žádá vašim službám. Do útoku. Ano. Ano, pane. Rozumím. Přikazuje. Bojujme. Ano. Jak žádá. Do útoku. Vašim ano, pane. Službám. Zbraně. Co přikazuje? Do útoku. Vašim službám. Do zbraně. Ano. Ano. Robím v dolu. Ano, budíš. Vykonám, dobím v dolu. Co přikazuješ? Ano, ano, pane. Jak rozumím, ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Vašim ano, rozumím, ano, rozumím, ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Vašim službám. Do útoku. Ano, bojujme. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Do útoku. Přikazuje. Ano, do zbraně. K vašim službám. Jak žádáš. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Do zbraně. Jsem připraven. Pravdu dí. Ano. Ano, rozumím. Žádáš. Co žádáš? Ano, stavím, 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 stavím. Pravdu vykonám to. Vašim službám. Jak žádáš? Co přikazuješ? Rozumím, pane. Jak žádáš? Rozumím. K vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Do útoku. K vašim službám. Ano, pane. Ano. Čepu dřevo. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Jsem připraven. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Jak žádáš? Co žádáš? Pravdu díš. Ano. K vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Maybe you can reach this castle? I have no idea what get there. Ano. Ano, jak pane. Jak žádáš. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Pravdu díš. Co přikazuješ?
Ano, jak pane. Žádáš. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, vykonám to. To. Jsem připraven. Zdaž Bůh, stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Vaším ano, pane. Službám. Zdaž Bůh. Jsem ano, vykonám to. Ano, vykonám to. Ano, budíš. Pravdu díš. Jsem připraven. Ano. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Do zbraně. Zdaž Bůh. Vykonám to. Co přikazuješ? Do útoku. Žádáš. Vaším službám. Ano, jak žádáš. Ano. Pravdu díš. Pravdu vykonám to. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Jsem připraven. Ano. Vaším službám. Ano, rozumím, ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jsem připraven. Vykonám. Budíš. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Pravdu díš. Ano, pravdu díš. Vykonám. Budíš. Pravdu díš. Ano, pravdu díš. Pravdu díš. Vykonám to. Co žádáš? Budíš. Ano. Zdaš Bůh. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Ano, pane, co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Jak žádáš? Ano. Ano, pane. Jak žádáš? Vaším službám. Do útoku. Vaším službám. Do útoku. Ano. Vaším službám. Ano, pane. Jak žádáš? Co přikazuješ? Do zbraně. Vaším ano, pane. Rozumím. Ano. Do útoku. Co žádáš? Vaším službám. Jsem připraven. Stavíš. Zdaš Bůh. Žádáš. Pravdu díš. Vykonám to. Budíš. Vykonám ano, to. Pane. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Žádáš. Rozumím. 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 Zdaš Bůh. Ano. Vykonám to. Co žádáš? Ano. Pravdu díš. Stavím. Stavím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Žádáš. Ano. Co přikazuješ? Do útoku. Vaším službám. Bojujme. Ano. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Vaším službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Do útoku. Bojujme. Vaším službám. Ano. Ano, žádáš. Pane. Co přikazuješ? Do útoku. Bojujme. Ano. Vaším službám. Přikazuješ? Vaším žádáš. Ano, do zbraně. Bojujme. Vaším službám. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Do útoku. Do útoku. Vaším službám. Bojujme. Do zbraně. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. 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 Ano, rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Bojujme. Ano. Jak žádáš. Přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano. Vaším službám. Ano. Do útoku. Přikazuješ? Ano, rozumím. Žádáš. Vykonám to. Ano, vykonám to. Stavím. Ano. Stavím. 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 Ano. Do zbraně. Or at least I believe that it's gonna be the end of the scenario. Ano, rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Jak žádáš. Ano, do rozumím. Útoku. Jak žádáš. Přikazuješ. Beloved residents of the Iron Lords, you miscreants will pay for this affront. Ano, rozumím. Stavím. Vaším službám. Jak žádáš. With the Iron Lords defeated, we have made safe our new city. Ano, jak žádáš. A small flame of hope now glows in the vast darkness of ignorance. Oh, and that was the ending.
On the marshy plains of Sudomirsh, a rabble of peasants became a disciplined army. Crouched behind a wall of wagons, 400 Hussites broke charges of knights with volleys of crossbows and hand cannons before charging into the fray with flails fashioned from farm tools. As castle after castle fell, we exacted our grim vengeance. Only one man survived our sack of sedlets, a lord to whom we offered freedom on the condition that he lop off the heads of the other five noblemen standing beside him. Within the smithies and arsenals of the Iron Lords lay enough weapons to equip a small army. As my Hussites took these arms in their hands, I watched a force of commoners begin to realize the previously unimaginable. With faith, discipline, and my astute leadership on the battlefield, the Hussite movement could defy knights, nobles, and even an emperor. Well, amazing. That was a pretty different scenario, and with all Bohemian players. Very interesting. I think that's the first time in this campaign. And also the first time in this game. So many kills, but many deaths as well. So we did well, and pretty difficult at the beginning, but destroying Sedlak was what we were supposed to do, and then we went straight to Pezek, which offered a very hard combination of knights against us. Okay, in plenty of battles. I could have get even more armory here, that would be better. It's also this. Oh yeah, it's because I got the... Oh yeah, I felt they instantly they get triggered and they want to kill what I got here from Pizek. Very interesting. And this was kind of confusing, did not know exactly how long it would take, but it was much better to siege Pizek and destroy the castle right here. Getting enough battering rams and pikemen gonna really solve the problem here. Only cavalry, so not really that difficult. Anyway, GG. Very interesting, and they were sieging this castle, but that doesn't matter. And that was it. Thanks for watching, and I see you next time in the next scenario of Jan Zizek campaign.